není dogmat. A moje očekávání se naplnilo. To je jedno z překvapení i pro nás. Startuje Mirage 2000, ale pokud dobře vidíme, je to dvousedadlová verze. Ano, u Francouzů nikdy člověk neví, s kterou poletí. Opakuje se to stejně jako loni, jestli se pamatuješ. Taky jsme do poslední chvíle nevěděli, až teprve na obrazovce jsme zjistili, s čím letí, jestli s jednomístnou nebo s dvoumístnou. Přestože jsme s piloty včera i po ukončení ukázek hovořili, překvapení není nikdy vyloučeno, ale naše srdíčko teď plesá, protože konečně je ve vzduchu pravověrná čistá delta a ukazuje vlastnosti a zejména přednosti delty. Pochopitelně má i jako všecko v životě své zase záporné stránky, ovšem ty přednosti, ty plusy, ty to předčí. Ale to bychom se dostali do oblasti aerodynamiky, od toho tady dnes nejsme. Dnes jsme tady proto, abychom se pokochali pohledem na krásné lety, na krásné ukázky většinou vojenských pilotů na stíhacích nebo stíhacích bojových letounek. A zamávání Ivanu Hůlkovi. Dokonce pozdravil vojensky, zasalutoval. A vracíme se k letounu Dassault Breguet Mirage 2000. Je to víceúčelový jednomotorový bojový letoun, a to i ve dvoumístné verzi. Typicky francouzské konstrukční školy z konce 70. let. Pokud mě paměť nemate, myslím, že byl někdy zalítán v roce 78 nebo 79. Myslím, že 78. Je to přesně tak. A jeho vývoj šel do řady jedno i dvoumístných verzí. Nejrozšířenější jsou pochopitelně jednomístné, které jsou prioritně určeny jako stíhače zajišťující vzdušnou převahu. Slouží i v protivzdušné obraně státu. Svojí ukázkou jenom potrhuje tvoje slova, že letoun musí být stále v dohledu a musí na diváky působit jednak neustálým pohybem a jednak silou motoru. A toho Mirážka využívá dostatečně. Já si pamatuju na letecký den, a my tady máme pilota. Kapitán personát z vojenské základny Orange, zkušený pilot s celkovým náletem 2500 hodin, z toho 1400 hodin na typu Mirage 2000. A uvidíme, jestli to létá spolu, nebo jestli si sebou vzal nějakého kolegu ještě do kabiny. I to je většinou rozhodnutí na poslední chvíli toho pilota. Je to tak. Podívejte se na forsážním režimu čistá záda, to znamená na záporných přetíženích, jak umí prodat přednosti motoru, regulace a celého letounu. To je letoun z té kategorie, o které říkali naši konstruktéři v dávných a dávných dobách, Beneš, Hain a tak dále, že letoun, který má být dobrý, musí vypadat pěkně. Tak ta Mirage je z té kategorie těch letounů. A přitom to není žádný drobeček. Jeho hmotnost se pohybuje od 7,5 tisíce kilogramů prázdného stroje do 17 tun maximální vzletové hmotnosti. Samozřejmě předváděná verze je bez podvěsu, bez přídavných nádrží, s limitovaným množstvím paliva, ale i tak 9 tun na obloze, to už vyžaduje nějakého pilota, aby to udržel tak, jak to udrží kapitán personát. A i počáteční stoupavost tohoto letounu je úctyhodná. Je téměř 290 metrů za sekundu. Podívej se tady, zase změna toho rytmu, téměř soutěžní sudový výkrut na minimální rychlosti. No, to je fantazie. Toto umí jenom Mirážka. Udělá 1¾ sudového výkrutu okamžitě do minimální rychlosti a zase si pomáhá silou. Vy se díváte na
pojížděcí dráhu. Herrier tam roluje a nad ním Miráš ve stoupání, kolmem stoupání z hůru, s výkrutem, přechodem na záda, takovým čudovým přechodem, s návratem do předváděcí osy. To vypadá, že připravuje rozloučení se s diváky. Čistá záda, 1,5 znovu čistá záda, forsáž krásná, a do vertikály. Krásná, tam ta forsáž teď byla vidět. Maximální rychlost tohoto letounu s forsáží ve výšce je téměř 2400 km v hodině. V prospektech se udává 2338, to je tak 2,2 macha. Je to typický více než dvoumachový stroj. Ten nástavec, pokud jste si někteří všimli na špici letounu, to není, jak by se zdálo, samoučelné kukátko. To je část systému plnění paliva ve vzduchu, prodloužení doletu a bojových vlastností letounu. Známý letecký karikaturista Martenek by tam určitě nakreslil, že si tam pilot věší nějaký prádlo suší. My jsme na to už upozorňovali na zemi. Jsou tady tankovací letouny. Snad se jednou dočkáme tady nad Hradeckou oblohou i toho, že se tady udělá ukázka, že diváci uvidí ukázku tankování ze vzduchu, alespoň tu fingovanou. To napojení letounu na ten tankovací letoun, zase odpojení. Vysunutí podvozku. Takže si... Ano, radiokorespondence. A letoun za okamžik na krátkém finále přistávací dráhy 1.6 Hradeckého letiště. Strhující ukázka. Přitom pokud má možnost kdokoliv potkat tyto piloty v civilu, nikdy by neřekl, že jsou to takovíto borci, kteří takto vládnou Mirážím 2000. Tak přiblížení k matičce zemi. Krásně je vidět, jaké úhly náběhu umožňuje delta křídlo. Okamžitě přiďák na zem, využití pouze brzd, bez brzdícího padáku, a stojí v podstatě na vzdálenostech, na kterých řada letounů potřebuje použít brzdící padák. Teď už si to prodlužuje, protože pojede na pojížděčku před diváky, ale už by jinak stál prakticky. A my konečně zjistíme, jestli to létali v sole nebo ve dvoji. Teď to uvidíme. No někdy to mate, protože to opěradlo toho pilota vystřelovací sedačky někdy působí jako hlava. Ta část záhlavníku. Vypadá to, že to lítá solo. Ano, že byl ano, sám. Ano. Vidíme ten záhlavník tam a že tam předtím žádná hlavička nebyla. Tak se rozhodl k solo letu. A my jsme naše diváky nemátli, přestože byl změněna verze Miráže z jednomístné na dvoumístnou. Že to létal skutečně kapitán Persona.